OK, tak jsme tady znova. A udělali jsme si research, našli jsme si obrázek, který plus minus použijeme jako předlohu. A teď se vrhneme na dělání miniatur. Protože to neznamená, že použijeme tohle barevné. Tohle barevné rozlišení, jo? Může se, spíš se stane, že budeme používat trošku jiné barvy, než jak je to tady vidět. Tak a teďka se zkusíme udělat ty barevné kombinace. Říkali jsme, že to bude v barvách podzimu, takže oranžové, žluté, červené, hnědé a stíny. Dáme oranžové šaty s tím, že použijeme oranžovou i na korunu a pozadí můžeme zkusit udělat modré. Chtěla zkusit tady. Tady dáme tu lampu. A tady zkusíme dát
teď. Tak uděláme ty rukávy, možná můžeme trošku do té oranžové. Použijeme fialovou na stín a tak. To plachtě, co má přes hlavu. Můžeme spíš použít chladnější modro. Když použijeme tmavou na tu lampu. Tak vidíme, že v podstatě ta modro-oranžová kombinace není špatná, ale možná by to chtělo trošku změnit. Takže teď vezmeme tenhle a uděláme ji teplejší hnědé pozadí. Šaty můžeme zkusit pořád udělat oranžové, ale takovou víc přírodnější hnědo-oranžovou, protože přece jenom je to historické doby a můžeme zkusit udělat šaty oranžové s tím, že tam přidáme trošku těch modrých akcentů a můžeme zkusit použijeme tu chladnou modrou. Na stíny v té bílé plachtě. Yeah.
to, že ta plachta vypadá divně, když je takhle modrá, tak ji zkusíme dát víc do hnědu. Takže opět to není úplně nejlepší, sice tohle už je trošku v barvách podzimu, ale není to ještě úplně ono. Zkusíme udělat
Tak, jsme si udělali trošku víc už detailnější skicu a zkusíme použít... Přemýšlím... Tak, je to trošku zešikma, ale to nevadí. Tak, teď přemýšlím, co... Jakým způsobem použijeme, nebo jakým způsobem uděláme teďka tohle. Tak nejdříve uděláme si pozadí a zkusíme dělat takové trošku... tmavší modrozelené pozadí. Tak. Takže tady máme pozadí. Teď... zkusíme... míchat... tady to máme tmavší, tady máme tmavší... celé pod bradou je to tmavší. To, co tady máme, použijeme a rozvíjeme na zbytek obličeje. Tak, máme obličej trošku vystínovaný a teď si tam přidáme trošku červené. Použijeme červenou na rty. A vzhledem k tomu, že ten obličej ještě nemáme suchý, tak zkusíme si namíchat hnědočervený odstín, který použijeme na tuto část šatů. Můžeme zkusit udělat tu korunu. Přemýšlím, jakou barvu zvolit, aby to pěkně ladilo. Možná zkusíme si přidat trošku, to je kamboře, aby jsme měli jak kdyby zlatavý. Zlatavý nádech.
protože... Můžeme tam zkusit přidat... trošku červené do těch šatů. Můžeme zkusit... Světější hnědec, protože tady je to v podstatě ve stínu, jo? Začíná tady ta látka. K tomu můžeme nechat takhle. Oči. Můžeme udělat kombinaci. Modré a šedé. Taková tmavá. Tak. V podstatě tohle už je hodně detailní skica a navíc v celkem dost malém měřítku, ale chtěla jsem vyzkoušet, jak ty barvy budou se navzájem prolínat. Tak a protože tady máme červenou, žlutou, hnědou, tak zkusíme si namíchat výraznější žlutou hnědou. Okrovou. Zkusíme tady vytvořit efekt jako jak kdyby zlaté látky. Protože tady potřebujeme stmavit ty oblasti, tak si vezmeme hodně tmavší červené. A přidáme si tam víc hnědé. A přidáme synko. Trošku to odstíním. To už je vyloženě si jenom hraní s detaily, to tady není potřeba tak moc řešit. Jsem se do toho zabrala. Teď uděláme si tmavé vlasy, které má tady. Můžeme udělat obočí, protože má tmavé vlasy, tak má i tmavé obočí. Vlasy. S tím pod nosem, který ale nemusí být takhle tmavý. A spíš do hnědá než do šedá. No, teď jsme to trošku pokazili, ale to je ani. A tady má další.
další část vlasů vidět. No, a teď ještě můžeme dodělat toho. Jo, snažíme se držet omezenou paletu, ať nemáme ten obrázek příliš přeplácaný barvami. Tak a teď můžeme použít tmavou na ty uhlíky, ale s tím, že chceme tam vidět, že tam probíhá to žhnutí. Takže si namícháme trošku oranžové. A přidáme oranžovou. Teď bychom to měli nechat uschnout, měli bychom dodělat další kontury. A teď můžeme udělat ještě diamanty, třeba dáme tam nějaké tmavé rubíny. Tak a můžeme zkusit stmavit tuhle část a tuhle část, protože je v podstatě ve stínu.
Tak, jakmile tato část bude suchá, tak tady uděláme větší rozdíl mezi... Potom už je to jenom o tom dodělávat v podstatě detaily a zvýrazňovat ty kontury. Tak. Můžeme to takhle nechat s tím, že tohle potom použijeme jako předlohu pro větší prostor a myslím, že použiju dokonce tady protější stránku.